Dobrý, můžeme startovat. Start, jdeme. Balonek. Pěkně si ho zatoč. Šikulka. A jdeme na další barel. Jdeme, Kačenko, je to na čas. V kroku, Kačko, v kroku, v kroku. Položíme balonek. Tak a jdeme na střed. Ve středu zastavení. Děkujeme, můžeme pokračovat dál. Slalom. Pomaličku, pomaličku, vrať se zpátky, ať nemáš trestný bod. Tak, správně, zatoč, pravá otěž, levá noha, tak. A zpátky na střed, Kačenko, půjdem. A před kládou zastavíš. Stop. Děkujeme, prosím.